Dobrý den, vítám vás u sledování zpráv regionu s datem 8. prosince. V tomto vydání mimo jiné uvidíte. Některé děti v Lanškrouně slavily Mikuláše netradičně. Města v našem regionu se oblékla do vánočního. Divadelní soubor Vicena představil orlickoústeckému publiku svou novou hru. První adventní týden byl zakončen Mikulášem. Na toho se děti z Lanškrouna a okolí mohly těšit buď u rybníka Dlouhý nebo na zámeckém nádvoří. Zlobivé děti se pak mohly obávat návštěvy u Lucifera v pekle. Děti se těšily na Mikuláše u rybníka Dlouhý, ale nepřišel. Ukázal se pouze anděl s malým andílkem a čertíkem. Ostatní se po cestě zatoulali. Ztratili se jim také nějaké věci a ty bylo zapotřebí najít. Děti si projdou stezku, na které musí pozbírat různé propriety, které čert, Mikuláš a anděl postráceli během své cesty k nám do Lanškrouna. Děti musely najít třeba Mikulášovi vlasy, čertovi ocasy nebo hvězdičky anděla. Aby bylo hledání jednodušší, byla místa nálezu označena obrázkem. Na konci stezky pak děti mohly najít ztraceného Mikuláše. Určitě cílem je připomenutí tradice svatého Mikuláše, že to není jenom získávání dárkových balíčků a sladkostí, ale že ten svatý Mikuláš vlastně v té své podstatě pomáhal. Protože všechny děti by se k Dlouhému rybníku nevešly, mohly některé slavit Mikuláše na zámeckém nádvoří. Nejdříve ale museli projít peklem. Přiznej se, že jsi zlobil. A když jsi zlobil, tak proč už nebudeš zlobit? Zaspívali nebo zarecitovali uvítacímu čertovi a pak mohli navštívit Lucifera. Děti musí se vyspovídat ze svých hříchů, musí nám přesně říct, jak zlobili, koho zlobili a hlavně musí slíbit, že už to nikdy neudělají. A jak se dětem v pekle líbilo? Pěkně, je to tam strašidelný. Se tím tam nelíbí, je verská ledy. Hlavně na nás furt křičeli tam furt. Cesta z pekla vedla rovnou k andělům, kteří už měli pro děti připravený mikulášský balíček. Jsem anděl strážný a já předávám dětem sladkosti za to, že měli odvahu jít do pekla a splnili všechno, co měli. Snad si děti své sliby, které dali Luciferovi, budou pamatovat. Jinak k ním příští rok už tak hodný nebude. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. O první adventní neděli se v České Třebové, Ústí nad Orlicí a v Lanškrouně rozsvítily vánoční stromy. Tato města ale zdobí i jiné dekorace na budovách nebo veřejných osvětleních. Porovnání nejen ozdob, ale i nákladů na dekorace se dozvíte v následující reportáži. V České Třebové byly na výzdobu města použity dekorace z minulých let v kombinaci s novými. Náklady na nové ozdoby dosáhly přibližně 120 tisíc korun. Některé ulice jsme doosvítili jiným osvětlením. Třeba nové náměstí jsme v letošním roce osadili více prvky, čili snažíme se každý rok to pomaličku posouvat, aby se lidi v našem městě cítili příjemně. Na Starém náměstí si lidé můžou prohlédnout smrk ozdobený velkým počtem svíček, které můžou různým způsobem blikat. Na špičce stromu je umístěna kometa. Strom se dohodl, je to od privátního člověka z obce Třebovic, čili z našeho pověřeného okrsku. V Ústí nad Orlicí stojí jako vánoční strom smrk pichlavý, starý zhruba 80 let. Pochází z ulice Československé armády. Ozdoben je svíčkami a hvězdičkami. I obyvatelé Ústí se mohli těšit na novinky. Tou nejpodstatnější novinkou je, že se obnovilo veškeré nasvícení podloubí a našeho domu ČP 7 na Ústeckém náměstí, co znamená ty obrysy těch domů. Nová výzdoba je také například v ulici TG Masaryka a na Kociánce. Kromě toho se některá starší vánoční osvětlení letos renovovala. A jaké byly celkové náklady na tyto dekorace? Je to záležitost, která se realizuje v rámci městské společnosti a finanční prostředky pro letošní rok, které byly vyhrazeny, představují cirka 500 000 korun. V Lanškrouně je novinkou, že se adventní trhy pořádají na náměstí JM Marků. V majetku města jsou tedy nově domečky pro trhovce. Elektřinu do nich zaváděli studenti střední odborné školy. Na stromečku je úplně nová výzdoba, řetězy, baňky a hvězda. Letos je to smrk a sehnali jsme ho u rodiny Blažku. Je to dar od této rodiny, potřebovali se ho na zahrádce zbavit a nám poslouží ještě jako krásný symbol Vánoc.
Lančkronská vánoční výzdoba stála přibližně 60 tisíc korun. I letos se na sklonku roku uskutečnilo tradiční setkání vedení města Česká Třebová s místními podnikateli. Program jejich schůzky byl zaměřen například na zhodnocení končícího období. Přibližně 40 podnikatelů se s vedením města Česká Třebová tentokrát nesetkali v obřadní síni městského úřadu, ale ve studovně městského muzea. To však byla jediná změna v obvyklém programu, který připravili starosta Jaroslav Zedník a místostarosta Dobromil Kepert. Prvně jmenovaný nejprve zhodnotil rok 2015 a poté představil plány do budoucna. V roce 2016 by město mělo opravit příjezdovou komunikaci k zimnímu stadionu a vybudovat parkoviště, které bude sloužit také uživatelům budoucí nové tělocvičny. Řeč byla také o záměru výstavby parku v lokalitě Benátky a dalších projektech. Na 3. prosince připadá Mezinárodní den zdravotně postižených. K této příležitosti uspořádali místní organizace Svazu tělesně postižených prezentaci pro veřejnost v jednom z orlicko-ústeckých hotelů. Lidé se tak mohli seznámit s jejich činností. Hlavním cílem akce nazvané Den tělesně postižených bylo zviditelnit Svaz tělesně postižených a upozornit veřejnost na jeho činnost. Prezentovala se zde například místní organizace z Lančkrouna. Návštěvníci si mohli prohlédnout fotografie ze zájezdu do Bojnic nebo Luhačovic. Každoročně také pořádají soutěž o nejkrásnější velikonoční vajíčko. Svaz tělesně postižených v České Třebové zase prezentoval mimo jiného dvě své kroniky. Jedna byla založena v roce 1951 a druhá v roce 1975. Nechyběly ani prezentace činnosti místní organizace Schocně a Letohradu. Advent v Domě dětí a mládeže Kamarád. Tak se jmenovala jedna z mnoha akcí, které se nejen v České Třebové uskutečnily v předvánočním období. Tato událost byla určena především dětem, ale zabavit se mohli i dospělí. Hned při příchodu do Českotřebovského domu dětí a mládeže návštěvníky přivítali Anděl a Mikuláš. Program byl rozdělen do několika částí. Na své si mohli přijít zejména ti, kteří holdují tvořivým činnostem. Malí i velcí si totiž mohli vyrobit například svícen nebo vánoční ozdoby technikou zvanou enkaustika. Došlo také na zdobení perníčků. Občerstvení bylo k dispozici v baru, kde obsluhovali dvě čertice. V nabídce aktivit nechyběla herna. Ten, komu se nechtělo vyrábět, si mohl zakoupit některý z výrobků dětí navštěvujících zájmové kroužky domů dětí a mládeže Kamarád Česká Třebová. Divadelní soubor Vicena uvedl v Roškotově divadle ústeckou premiéru hry V rytmu tanga. Úplně poprvé bylo drama odehráno 14. listopadu v Říčkách. Vicena je jediným divadelním souborem v České republice, který tuto hru uvedl, a to včetně profesionálních divadel. Autorkou dramatu V rytmu tanga je Isabel de Toledo. Z francouzštiny hru přiložil Jaromír Janeček. Je to takový velice silný příběh, který zachycuje otce se synem a jeho ženou a se vším všudy prostě. Někdy drsný, někdy něžný. Hra je původně napsána pro 3 herce. Jan Štěpánský ale vytvořil 4., dá se říct, nevýznamnou postavu pomocníka v baru. Kromě režie se ujal také stvárnění hlavní mužské postavy Maxe. Moje postava je o stárnoucím pánovi, bývalém tanečníkovi, který se nechce smířit s tím, že už je starý. V roli Maxova syna Piera se představil Bedřich Ducháček. Každý se chytnu. Děti ze mě mají strach. Pohádal jsem se s Maxem. Jsem vůbec dobrý otcem. Moje postava je zajímavá, protože pláče, rozčiluje se a na konci umře tatínek, takže pláče znovu. Střídat nálady, to není pro herce jednoduchá záležitost. A plakat na jevišti, to je snad nejtěžší úkol. Já to totiž mám ze života, takže mně se to přihodilo, něco s dětmi takového. Takže já to vlastně napůl hraju a napůl to prožívám. Jedinou ženskou roli získala Hana Pauková. Hrála manželku Piera, která si našla jiného muže, ale těžko se jí odchází, protože s Pierem má 2 děti. Působím tady určitě už zhruba 12 let a těší mě jednak ta práce a jednak i ten kolektiv, protože herci ve Viceně jsou bezva parta. V současnosti má divadelní spolek Vicena téměř 50 členů a za svou 120-letou historii bylo odehráno bezmála 1300 představení. V kulturním centru Česká Třebová měli diváci možnost zhlédnout operní představení Eva. To je mohlo zaujmout nejen výkony pěvců a hudebníků, ale i vazbou na město s kohoutem ve znaku. Divadlo Františka Xavera Šaldy z Liberce přivezlo do České Třebové operu Eva. Představení vzniklo v režii Lindy Kepertové. Za
tuto inscenaci získala cenu města Česká Třebová. A my jsme si říkali, že všechny tři inscenace, které získaly cenu, bychom rádi v České Třebové měli, viděli a divákům ukázali. Inscenace Josefa Bohuslava Ferstra má v podtitulu větu Gazdina Roba v opeře. Milovníci literatury tedy tuší, že se jedná o dílo, které vzniklo na motivy novely Gabriely Priceové. Hlavní hrdinka Eva se vzbouří proti dobovým konvencím a opustí manžela. Když zjistí, že její milenec Mánek se kvůli ní nerozvede, spáchá sebevraždu. Když jsem se seznámila s touto operou, když jsem se seznámila s Evou, tak jsem věděla, že je to příběh, který jako ve mně velmi rezonuje a konvenuje, a věděla jsem, že bych si ho ráda udělala, a Liberecká opera byla tomuto nápadu nakloněna. Tragický příběh Evy podtrhuje hudba. Já jsem úplně nadšena z toho, jak Ferster vlastně zkomponoval tuto látku, a myslím, že ji zkomponoval jako velmi chytře, protože my ho samozřejmě jako neustále srovnáváme s Janáčkem, ale ta hudba je ještě jako trošku někde jinde. V hlavních rolích se publiku představili Lívia Obručník Vénosová jako Eva, Josef Moravec jako Mánek a Anatolij Orel jako Samko. Nejen oni byli ušetřeni na studování původního textu s mnoha prvky slováckého dialektu. K jazykovým aktualizacím ovšem také nedošlo. Toto libretto je Ferstrovo, že on sám ještě Gazdinu Robu od Priceové přebásnil, a toto jeho text. A já si myslím, že to k Ferstrovi jako k autorovi patří, takže my jsme vůbec do toho nijak nezasahovali jazykově. Vzhledem k velikosti českotřebovského kulturního stánku ale musela být upravena scéna. Já budu hovořit za sebe a já jsem nadšený, stejně jako třeba u Dona Giovanniho, protože mám trošku pocit, a tím to nechci nijak snížit, naopak. Já mám pocit, jako kdybych seděl na opeře v obyváku. Je to velmi na krátkou vzdálenost, velmi intenzivní zážitek. Ten si diváci mohli dopřát po dobu přibližně 3 hodin. Dvě rodačky z České Třebové, Kateřina Balcarová a Veronika Chládková, vydali svou druhou veganskou kuchařku. Letos autorky připravili knihu s názvem Místo kapra hlívu. Její křest se bude konat 10. prosince v klubu Modrý trpaslík. V čem spočívá veganská strava a jak se liší od té vegetariánské? Tak veganská strava obecně je vlastně součást životního stylu veganství. A právě na té stravě to veganství pocítíte nejvíce, protože ze stravy vyloučíte veškeré živočišné produkty, což je maso, mléko, vejce, mléčné produkty a potom různá taková ta aditiva, co se přidávají do jídla, jako barviva, aroma, konzervanty, které jsou živočišného původu. Takže to hodně poznáte, a od vegetariánství se liší právě tím, že vegetariáni vylučují pouze maso, kdežto vegani i ty další živočišné produkty, a vlastně tím reflektují to, že podmínky na mléčných farmách, na vaječných farmách jsou kolikrát pro ty zvířata mnohem horší než vlastně ten samotný masný průmysl. Jaké suroviny čím můžeme nahrazovat? Tak co se týče masa, tak tam vlastně můžeme použít celou škálu různých rostlinných produktů. Ze začátku veganům určitě pomůžou různé polotovary, jako je třeba ryby maso nebo sojové maso, tofu. Postupem času potom zjistíte, že můžete maso třeba nahradit i luštěninami. Co se týče třeba vajec, tak tam je neuvěřitelné množství toho, jak se dá vlastně nahradit. Nás asi bude zajímat nejvíc, jak to nahradit při pečení, aby se nám ta hmota vlastně slepila, to těsto. Tak tam já osobně mám nejvíce osvědčené mleté lněné semínko nebo chia semínka namočené ve vodě. Ono to udělá takový gel a je to hlavně dobré z toho důvodu, že vám to zvedne vlastně výživovou hodnotu toho jídla. Jaké recepty můžeme najít ve vaší nové knize? Tak naše nová kniha je zaměřena na party recepty, to znamená na recepty, které se týkají různých společenských příležitostí, které jsou spojeny s nějakými tradičními pokrmy, takže tam najdeme kapitolu Vánoce, Velikonoce, grilovačka, setkání s přáteli, s rodinou, svatba. Jak vypadá veganský vánoční jídelníček? Tak veganský vánoční jídelníček, tak základem je samozřejmě bramborový salát, do kterého místo majonézy dáme buď sojanézu, anebo kdo upřednostňuje stravu jako bez soji, tak může použít teď nově na trhu taková majonéza z červené čučky, je moc dobrá, a ten salát je úplně na rozeznání od toho tradičního s tou majonézou. Místo kapra je velmi oblíbená hlíva. Nebo potom používáme tofu nebo sojové řízky a připravujeme je tak, že je naložíme do oblíbeného koření. Já používám, pokud chci si jakoby připomenout chuť kapra, tak je nakládám do koření na ryby, obaluji potom v mořských řasách a ve veganském trojobalu
a osmažím. A ten veganský trojobal vlastně uděláte tak, že místo té vajíčkové vrstvy tam dáte hrašku namočenou ve vodě. Zelňačku si dáváme si, máme velmi rádi jahelnou polévku s hlívou a s mořskými řasami. Pak samozřejmě cukroví, v knižce najdete recepty naše z druhu cukroví a perničky. Houbového kubu si děláme, klasika, akorát bez těch živočišných produktů. Čertovský běh z Damníkova do Anenské studánky se letos konal již po 32. Zvláštností tohoto ročníku bylo celkové vítězství závodníků z juniorské kategorie. V okolí základní amatérské školy v Damníkově se běžci po 12 měsících opět připravovali na jeden z posledních závodů letošního roku. Čertovský běh k účasti přilákal závodníky v kategoriích od juniorů až po veterány. Bylo registrováno 96 závodníků, oproti loňskému roku to je asi o 12 závodníků víc. Všichni zúčastnění se postavili na start závodu, jehož trať měřila 4200 metrů. Běžci se kromě soupeřů museli popasovat také s převýšením okolo 200 metrů. Hned v úvodu se od klubka závodníků odtrhla skupinka vedená dvojicí Jáchym Kovář a Radek Hýbl. V závěru měl více sil prvně jmenovaný. Trošku jsem poodběh Radkoj za tím železničním přejezdem, ale jinak jsme šli pořád spolu a de facto to bylo až do konce, pořád jsem ho cítil za sebou. Jáchym Kovář nakonec doběhl jako první za 13 minut a 54 vteřin. Juniorský závodník hájící barvy Dukly Praha tak nejenže obhájil vítězství z loňského ročníku, ale navíc vylepšil svůj výsledný výkon. Čas si myslím, že byl možná asi od vteřinu o dvě rychlejší než minulý rok. Bylo to hlavně kvůli tomu, že první dva kilometry byly strašně přepálený, první kiláky za 2,55 tady a potom ještě ten kopec. Jako druhý zdolal všechny nástrahy trati vyslané Jiskry Ústí nad Orlicí Radek Hýbl, který na vítěze ztratil 6 sekund. Určitě byl dneska Jáchym o něco lepší, já jsem už trošku podle hlasu toho poznal, že jsem lehce nachlazený a hlavně teďka jdu více z plného tréninku. Měl jsem před 14 dní a jsem měl pauzu a teďka začínáme nabíhat objem a do toho se závody moc rozumně chodit nedají. No. Pod hranicí 15 minut závod dokončil třetí Ladislav Kučera z Iskarexu Česká Třebová. Stejný oddíl reprezentuje i Michála Stránská. Ta rovněž obhájila prvenství z loňska, když doběhla za 16 minut a 24 sekund. Dneska se mi běželo docela dobře a je pěkný počasí, takže mě to bavilo. Mám radost z toho, že jsem vyhrála. Docela jsem si to dneska užila. Druhá skončila oddílová kolegyně a sestra vítězky Adéla Stránská. Třetí příčku si vyběhala Tereza Tobišková z Litice nad Orlicí. Mikuláš sněhové vločky nepřinesl. Zda se objeví v dalších dnech, se dozvíte z předpovědi počasí. Čas dnešního vydání se nachýlil, to příští uvidíte 11. prosince. Naschledanou.